Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. A to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. Pohoda! Takže zdrav, tě vyko pýtáš na Partizí Mafia. To bude jaký rychlý pozdrav toto. Skončili jsme to pri Sáre. Pri slečne Sáre, zdravím, ani nepozdravíte, hej. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Ano. Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. No, tak. Jo. Občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. Jako kedy? Co vlastně tak normálně děláte? No, já Dona většinou jenom vozím. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba když po mě tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Hej, slečinka, no vítaj v mojom súťažnom taxíku. Konečne nejaká žena. Nasadaj rovno vedľa mňa, teraz doprava, zaflekuje proti fleky. Fleky, si zabil, si trošku preflekoval. Ani ma nepochvália za moje super driving skills. Au, vždyť vy vôbec neumíte řídit. Jakže ne? No vidíte, máte talent. Možná na tom něco bude. Stejně mi to nebylo moc příjemný. Nemám takovýhle druh popularity moc rád. Co bylo za zvuky? Konec jsme to rozprávali, dokecali jsme, slečna. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď! Pojď! Pojď do toho, ty zmrde! Ty zmrde! Kumáš a nevím jich moju ženu! Jeden, druhý aj tretí. Zdegeš, bum... Hej, počkej. Počkej, nož, ono! Zdraj! On má nož. Počkej! Písali ste mi do komentárov, Fifko, máš boxerovačku. Ešte, že ste mi to napísali. Inventár boxer a ideme ich zmátiť. Ty zmrde. Tu máš a nebudeš mi biť ženu, keď som... A nebudeš do mňa ani píchať nožom, hej? Ani Jožom. Si zoberiem na teba Joža. Bum. A to ďalší tegeš. Tu vás je nejak veľa, chlapci. No nestačí, hej. Štyria. On tam zase, kde je moja slečna? Už dráš, čo? Už ti stačí, čo? Kam zdráš? Ty špín, ty si nejaký akčný chlapče, počúvaj ma sem. Horenzi mal, ty si nejaký akčný, no a jak zdráhen? Ne, dnes mám na práci něco jiného. Do, ešte ťa dokop, kde si ešte? Už tu čakajú, čo? Nezdráj, nezdrneš, Fifková pomsta! Áno, chcipnete, haha! Jaký posratý sú! Už mláku, už je mláku! Už má pod ním mláku! Tu máš, cipni, tu máš, ešte, no, kedy už zavreš? Už, ešte, uteká! Počkaj, už má nabito! Už mám, aj BUM! Zemri! No, už padni k zemi! Vy koľko máte tých životov? Nejaký boss toto! Toto je nejaký boss Pokémon. Zemri. No dobre, lahel. Ešte dvaja. Jak sa... Och, čo je? Čo? Čo som stratil? Čo, však som ich dobil? Ja to serem. No však počkaj, ty smrde. Počkaj! Dost... Ale čo kričíš? Vyberám si zvačku boxer, vyčkaj, ženo. Ja te sejm, no poďte, tu máš boxerom. No, no to si nečakal, čo? Tu máš ty nožom, no, ešte mu daj, udri, dopad, do... Ďalší! Všichni chci, choďte do faka. Keď všetci, no, bodaj by ste zemreli všetci, a kde mám tu sarach? Bum. Bože, to sú ma... Vzdávaš se, tak vypadni. Kde je Sarach? Kde je teraz? Ja ho nechcem stratiť. Ne.
Dnes mám na práci něco jiného. Komu to hovoríš? Kde je Sarah? Já to... Vyříznu ti srdce, idem za ňou. Ty tu nerev, prosím tě, lebo aj tebe napálím jednu. Zavolejte policii! Netreba policii, já jsem tu mafia. Bum, zemri. Hade. A kde je Sarah? Počkaj, musím za ňou. Kam išla? Poďte sem, mámo. Choď, neby má, hej, počkaj. Já tu mám misiu. Kam išla? Po hlase musíme ísť. Kam išla zase? Čo má pod nimi, já nevím. Ty čo si, došli další? Zemri. Tak to mi povedz, čo mám robiť. Keby ta špina neutekala furt. Keby si furt neutekala jak vadna. Já musím ísť sem. Žádné ksi... Vyříznu ti jméno do ksichtu, to čo je? No pojď sem. Idem sa ukázat, no tu máš. No, pome. Dúfam, že ta Sara pôjde sem. Ano, je sem, paráda. Ne, a ne, ty čo? Ty si úplne retardovaná. Prečo sem ideš? Prečo sem ideš? Ty se nemáš, ty nemáš to robiť. Ty si taká vadná. Počkej, neby... Bože môj. Ježiš, ty si taká blbá. Ty si taká blbá žena. Bože, já tě tak neznášam. Taká si sprostá. Ty ženy prostě nevedia normálně rozmýšľať asi, alebo čo. Já si serem na toto. Toto je najretardovejšia misia ever. Toto vymyslel nejaký kripel. Bože moža, to není normálne, aby ta žena furt zhala někam preč. Osloví ďalšie ľudí a ty mi idú po mne. Ty sú retardovaní všetci do jedného. Neznášam túto misiu. Zemri, tu máš ešte do držky. Rozražení ty tvoj tupý ksicht. Další tu je, ty umri a padaj už hned. Paráda. Idem za ňou rýchlo. Vymaň mi dušu, ale hlavně jsem tu Sarah. Kde je zase? Kde zase trčíš? Tu máš ty zmrde. Nič nebude. Nič nebude. Nič nebude. Všichni chcípnete. Dobre, to je s tou pálkou zase sem došol. Nech... Ale čak sať, aj chlapče. Vypadni. Vypadni mi z očí, vyriem ti moje meno do tváre. Ešte, no. Výborně. Hotovo. To čo je? Sarah, však tu som. No, idem, musím ji asi vyzabíjať, alebo čo? Chcel si umřít, tak jste mají spomínky, se chcel umřít. No, kam zdrhají? Už zdrhli? Sarah, hotovo? Tady jsem, no. A čo chceš povedať? Aha, tu je. Počkej, jde se s ním porozprávať. Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat Tome, Sáro. Hej! Jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. Ouha! No jdeme, Sarah. Jdeme, Sarah. Jsi strašně sprostá žena, bože můj, na budoucí, keď tam budu máti, tak zdrhá někam, heď! No. Ale ne úplně heď zase. Aj mi zrušili misiu. To čo si dospadol? Ty jdeš tam? Jdeš za nimi? Jaká odvážná žena, pozri se na to. Jak pani teraz prejde, jak boss. Bože! To je taká retardovaná hra toto. Ty kam až ideš? Kam až ideš? Ženo, moja ženo. Kam až? Ty čo si ja... Dobre, no, nevím chujový, lebo ešte to prehrám. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodil. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavné. To jsi už hovorila o Salieri. Ale zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to, kolik mu je let, toho má za sebou opravdu dost. Vyrost na ulici a všechno, co má, si sám tvrdě vydřel. Proto se možná někdy chová k cizím lidem trochu jako surovec. Za hodně je vděčný Donu Salierimu. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neujal. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo. Dom Salieri je hodnečko. No skoro som trápal, dotyče žena. Kedy už tam budeme, prosím ťa, však tebe to trvá strašne moc. Už vychádza aj slunko, pozri sa na to. Už bude nový deň. Ty si odišla večer a prídeš domov ráno, to sa aj nevysmíme spolu. No, jak to takto, jak to predstavuješ? Do koša, BUM! To nefunguje takto? No. Ne, ja som sa dočkal! Ne, ja som sa dočkal, dvere sa mi otvárali! To sú jak tu nejaká fotobunka. Tak a sme tady. Kde je tu fotobunka? Nevidel som fotobunku. Ty si čarodejnica. Sára, ty si čarodejnica. Oh.
Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Jak to neseš? Se ti rozsype. Jaký krvavý. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž. Já to vyčistím. Kulku. A je to a ani to nebolelo. No ale bolelo. Děkuji. Se tváří, že ne. Pojď se na něho. To spíš já ti musím poděkovat. Netvář se jak mrtvola. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. To je čarodějnice, jak to nesí tu tácku takto, aniže nespadne. To já se chci naučit. To skoro vypadá na zajímavý večer. Už testuje. Tome. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Tak pusti něco dobré. Jo, mám rád hudbu. Jaký občipákov radši si mohla? Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. No ale vypadaj to, jak nemáš 18, hej? Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulim. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. A ta cigareta musela být, hej, chlapče? Bez ní by to nešlo. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějaký zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve, aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili, aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům, aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do něj. Spolehněte se, pane. Toto mě pecka.
toto bude vecka, ja sa teším, počkaj, ja stopnem si nahrávku, lebo zase mi to vymaže celé. No, takže ideme si po zbraň, a čo Pauli? Ty to vždy tak kúka z hora na ňoho, taký uchylák, strašne, furt sa na ňoho kúka takto z dola. Vždyť sa to robí ten netard. A tento tu sa tvári, že rozmýšľa. Tento sa hrá na sochy, to sme hrali v škôlke tú hru. A pustíme si nejakú občípad skúdbu, ne? No, chlapci, nemusíte ďakovať, nemáte za čo. Dau Fiederhören. A ty čo tu tak sama fajčíš, no? Čo kúkaš? Povedz niečo, hej? Povedz... Hej, slečno, však... Povedz si mi niečo pekného. Ja kúkaš, že si retardovaná asi, dobre? Ty mi aspoň poďakuješ, chlapče. Tome, ďakujú ti. Kdo ví, co by se stalo, kdyby Sáru nedoprovázel? Ani nevím, jak sa ti odvdečiť. Jsem tvým dlužníkem. Si mi chcel na ten obed, kam ideš stále? Si mi slúbil obed, si pam... Ja nezabúdam. Ideme sem. Hej, Tome! Ježiš, neser ma! No. Však idem, no. Čau. Bože môj. Ešte ty ma ser. Ešte... Ja, tu je to, tu sú tie zbrania. Ja sa konečne naučím možno. Po 7 párte sa konečne naučím, kde sú tie zbrania. Ďalej! Pauli, ďalej! No však čo si, dôchodca? Bože môj, však dôchodca chodí rýchlejšie, chlapče. Si sa bagol? Si sa nebodaj bagol? No. Ideme tam, dobre. Daj nám niečo pekného. Daj mi niečo pekné. Čo sa hráš s tou pištolou? Čo sa hráš? Kedy sa hrajú ľudia s pištolou? My teraz hrajú s iPhonemi. No. Zdravím vás, oči. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, kdyby byl upřímnej, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Když to tu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle kolty 1911. Mě náboj extra. To parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Díky, Vinci. Čus. No a ty náboje extra, prosím. Kolt, palka. Náboje extra, chlapče. Chlapče, náboje extra, ja som noob. Prosím ťa, ja som, všetci diváci mi hovoria, Fifko, ty si strašný retard, ty to neprečítaj, nevieš hrať. Tak mi daj tie náboje, prosím ťa. No, sere na mňa, vidíte? Vidíte to? Vidíte to? Keby som bol noob, tak mi tie náboje dá. Ha? A vidíš to, no. No makaj, ne? To akože, dá mi prvé, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Chlapče, ne... Jaký frišky zrazu, čo si jak, hej. No, makaj. Čo mám robiť? Ja počkám za mnou. Za mňa retard. Tak čo mám ja robiť teraz? Som zabudol. Ne, to je nejaké tapko, ale jednotko, ste mi hovorili jednotko, alebo F1, ja tu sa budem stlačiť tie tlačítka, ale niekde mi hovoril, že nejaké tlačítko je na tej misie. A ja už neviem, ktoré. Ale ideme do auta, hej? Myslím si. Len tipujem. Kam ísť, mi povieš aj? Počkaj, potom je tapko. Tapko si počkaj, naštartuj. A tapko mi nefunguje, mi tapko normálne. Nefunguje mi mapa na tap. A teraz som skončil, teraz čo mám robiť? Počkaj, čo mám robiť teraz? Ty vole, počkaj. F1! Má pravdu, F1 sú misie. F1. Zajík Vinčezovi prosmeru, nájdi bifa v kina... China... No však idem, dobre. Musím asi výjsť najprv. Keď vidím... Takéto parádne autíčko, Pauli, som zohnal, si mi nepochválil. Toto je najväčšie auto, môžeme... Nemôžeme zatiahnuť tú onú... strechu? Asi ne. Nevadí, radšej si zvykej. Už si zvykám na túto hru pomaly. No, konečne nám to zaplo. Hudbička parádna. Nejak sa nám stmavíva sa nám. Asi už bude večer a ostáva 20% baterky. No aj poď, čo není pekné, takže by som si to mal rýchlo nabiť. Vďaka Bohu za tieto krabičky. Vďaka Bohu za ne. Fifko is back. A môžeme ísť na to. Kde je tento Chinatown? Hore? Tak to nie je až tento. Nepôjdem ani cez Giuliano Bridge? Môj obľúbený, no nevadí. Fleky! Nedáme tomu tak... Toto je jaké pecká auto? Sa mi úplne páči. A Čína to není až tak ďaleko. Ani načas to není. No to je pohodis parádis. Toto je úplne super a reaguje. Krásne vytáča. Toto je zatiaľ najlepšie auto, aké som kedy mal. To sa oplatil krádnuť, pozrieť sa, ak predbieha. Parádne. A jak to robí, počkaj. Jaký klaxon!
No ne! Počkej, ještě nějaký hudí by to chcelo na ulici? Nech otestujeme, počkej, kvoš! BOM! To je pecka. To je pecka, kde je nějaký člověk, že by se nám potom zatrubil? Tu já, podej! Jaký dosratý je 100 metrů daleko a všetci dosratý! Vrahu para... Chinatown, počkej, Chinatown. Jsme v Chinatowne. Tuto aj vyzerá tak čínsky. Však ty dávaj pozor, nie ja, ja som v aute. No, tady je to? Bože, serte už na tie komentáre sproste, no. Sme v strede. A tu máme stredko. No, zabrzdí to tu. Výborne, vystupovať. Aj ty si vystup. Vy. Co to je, jaký vypalovák? Ty mi chodíš cez auto? To já můžem? Nemůžem. Kde to mám jíst? Já se tímto chlapom. To je ten tlustý. Ahoj. Nazdar chlapi, jak jdou kšefty. Pohodis. Nazdar ty tlustý bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit vzkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova Bridge. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife, máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. Mafiezen, pozdrav se na toto. Pozdrav se na toto. Medzerníkom je taká akce, že čosijak. Čosijak! To jsem nevěděl. Já, že medzerník je skokal, on to, že čosijak. No. Něče mi hovoril, nevím vůbec čo, že mám jít někam, ale cez nějakou bránku a tam mi pomáčiť. On to si tyto obkecávačky moc nemusím. Čo si myslíš, že nepojdeš šoférovať, chlapče? Nepojdeš. Niekam mám ísť cez nejakú bočnú bránu proste. Toto nemecká vlajka tam hore. Čorná, červená, žltá. A ja, že sme v Chinatowne, aby sme v Deutsche Towne. Chlapče, prechádza fipko. Som sa ani nepohol. Dobre. It's a prank. A ideme teraz ďalej. To není ďalej. Všetko takto blízko, dneska si ani nezašoférujeme. Dneska to bude pohodička. Takže, hovorím, že nejakou bočnou bránou. To je ako už ma pozná, že ja som... Sprava idem, hej. Že ja som retard, nikdy neviem trafiť. Teda veľmi krásne si mi to povedal. Ako mám ísť, už ja doprava smotá... No, počkaj. Paráda. A vytáča tiež... Vytáča parádne. Nemôžem si stiažovať toto autíčko. Vás je tu nejak moc! To jak bolo spravené, však bol 5 metrov naľavo odo mňa. A zrazu sa mi... Zjavil pred autom, no to nemôžem. Dobre, tu ste bočné brány, hej? Otvorte, hej? Čo si? No, tak to musí vystúpiť. Vystúp si. A ideme to rozmlátiť. No. Tu ste bočné vrata, tá pozri sa, presne o týchto hovoril, ja som dával pozor. Myslím, že sme na míste. No. Tak jdeme na to. Hrabia... Pamatuj si, Tome, žádný střílej. Jasná vec, žiadne strieľanie nebude. Ty si pán! Počkaj, tak po... Dobre. Jaký pánko ide? Úplný pán. Zobr, to bude akcia roka. Toto sa teším, bože môj. Ty si kripa nevrajem cez obrubník prejsť, chlapče, no. Hej kamaráde, pozdravujete Don Salieri. Tak poď, rád si ten pozdrav poslech. Teba, no. Kdo tu chce cripple caru gratis? Asi ty budeš prvý, že? Cripple cara zadarmo. 1+1 z Kauffandu akcia. Sice budeš sa dlho v rade pri pokladni, ale stojí to za to, chlapče. Tu máš ešte, no. Prečo mlátim Pauliho? Pauli, zmizni mi. Proste on mi tu len zavádza, ten Pauli. Počkaj, naťahnem poradnu a BOOM! Oh, home run. Nohu máš v jeho bruchu, chlapče. Či v chrbte. Nezabudol si znovu v jeho chrbte, Pauli? Dobre. Kde je ďalší, prosím, naholenie, pánko? Tu sme parchant, no. Jeden sme už rozdali. Ak zavoláš do 5 minút,
Tak to se další dva zadarmo. Bum. Ještě. Vytáhni si zvačku pálku. Tento s holými rukami, co jsem viděl do toho, co si tak verí. Vás tu jak hádou zase. Trošku cuvneme. A bum. Počka, to musí napráhnout se a bum. Napráhni se a bum. Tento má nějakou tyčku. Chlap, či ty máš nějakou tyčku? Počka, to musíme na první krát, to nemůže takto být. To nemůže, ej, vás tu nějak veľa chlap. No dobré, dobré, jeden padol. Jeden padol. Počka, tento, ne, tento musí padnout hneď. Bum. No a ty se o tyčkom a nemůžeš. Počkaj, hej, chlapci, mám 35 HP, já to nechcem jíst oznova. Já nechcem jíst oznova. Ne... A to je jeho problém, že zomrel. To není mob... Teraz... a stop, teraz stop. To nie som ja ten nubak, ja sa tu snažím jak profi hráč. Ale keď Pavli zemre, čo mám ja robiť? Ha? Čo mám ja robiť, ha? No to nedáme. Má napriahnuté? Odpal, bum! Střískam tě do nemoty, no to si nejak veríš, chlapče. Kde sa, čím sa blokuje? Čím sa blokuje, keby som vedel? Bum! Toto nebudeš ma... Počkaj. Bum! Ja si musím nabiť a vraziť mu k jednu. Takto, musím do... No, je mu stačí jedna dobre mierená. Počka, takáto dobre mierená. A tomu stačí proste. Jak sa krčí? Čo si... No vystri sa, choď bojovať a chlap! Počka, on tam máte Pauliho. To nemôžu. Musím ho strieskať jak hada. Ešte jeden. Toto som... One shot kill! Jak som mi dal? Promluviť s Paulim. Prohľad mŕtvu. Čakaj, promluviť s Paulim. Páčidlo. Počkaj, nic nezlezlo znova. A pomluvím s Paulim. Niekdy zajdem na pívko. Dobre! Zdraví ťa pívko. Ukecáme večer v baru, kámo. To ako takto sa budem rozprávať? Chcipni! To mi to si povedal, že chcipni! Chlapče, pozor, pozor, daj váš slova, váš slova, hej. Váš slova, ja to mám páčidlo. Dáme si hneď, si dáme nejaké páčidlo. No. Poďme ďalej. Čo tu máme dobrého? Nič tu nemáme dobrého. Za roh nič? Nič? Aha. Jak to stojí? Jak je dlhý, jak ja? Děkuju vám. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prej synáček někoho z radnice. No tak to není dobré. A čo mi povíš? Nič? Nechceš páčidlo? Mne snáhnu ty ten chuligán, hej? Pozor, pozor, pozor. Ideme hore. Nejdeme ďal. Kto mi zapil takúto parádičku, by som sa rád poďakoval. No, Hop. Á, to je pecka. Kde ste? Je vás počuť, ale. To je ten problém. Pekne nám tu vyhrávate, uhni mi, Pauli. Hop, čip, a toto čo je? To sú nejaké... Toto nejaký genius montoval. To dáme so skokom? Počkaj, uhni mi, Pauli. Skok roka! No to nedáme. Aby si někdo přišel pro trochu tohle! Ty parchanti vytáhnou bouchačky! Vytašli se na baseball! Posílíme ty svíje na demokrát! To čo je? Colt 730? Reload? Chlap, čo ideme zastřílet? Do hlavy, boom! Boom! Boom, no ano! Headshot! Boom, zemri ty Počka, reload. No, počkaj, no, a teraz BOM! BOM! Krásne, chlapci, toto som ja... Pro skill a CSGO najväčší skill mám. Klame, nemám tam žiadny ešte vôbec, akože rank, ja hrám CSGO asi na už 5 hodín. Ani rank mi tam nedali. No, ale vidíš, mali by. Mal by som im napísať na support a poslať tento... túto nahrávku. Celý let's play, ak som si pekne zastrílal, by mi nedali nejaký rank. Pozeraj na to! Jaký kon... To ja ti dám, aha! Bum, pozeraj, aký som krivý! Bum! No, zemri, chlapče, ty nič nebudeš tu ma tu strílať po mne. Jak zemrel, jak lahol, vidíš to? A ty daj na ten nečum! Ideme ďalej. Paráda. Nebudu... Keď nechcete kripukári, tak bude olovo v hlave. No. Je to ten dobrý, hej? Není! Zmrt! Ja som vieš... Scheiße! Tak jdeme na to. A pamatuj si to, me. Celého znova!
Bože, má ti tu pálil do hlavy. Skoro jsem ho zabil. Dva na život. Teď ne, Tome. Teď ne. Pokecáme si až večer v baru. Toto nemáme šanci, já jsem zmátil vlastného. To bude teraz velmi těžké, ale. To bude teraz velmi těžké. Pauli, ty radšej chod někam dozadu, já jsem tě nechcel udrť, ale zavazal si mi. No, připrav si Colta a nabij si ho, prosím tě. Či to má iba 7 nábojov, hej? Já jsem retard, to je po 7 nábojov, to je 7 nábojovka. Já jsem právě minus 7... UHNI! Já jsem právě minus 7 nábojov, to zase jsem asi prehral teraz. Až teraz mi doplá, jak to funguje s těmi zbraňami. No, vyskúšame. No, kde jste? Smrdí. Počkaj. Dobré. Nabijeme. Kde je? Tu je ten zbrdý, že? Bum! Už umri, hej! Dobré, nabij si. A teraz... No. Ano! Tu máš trošku, koľko ešte znesieš, no. Nabij si, máme 9 nábojov. Teraz ten šetrne musíme narábať s nimi. Veľmi šetrne. Tu je ten zmrt, pozeraj sa na neho. Tak, veľmi šetrne. Ešte 4 náboje. Už zemrel? Ne! To si robíš, prču. Ja som si vykopel teraz a ideme! Pauli, serem na teba, idem sám. Ty mi to tu iba... On ma strašne zdržuje, ten Pauli. Potom ja musím dať pozor a na seba nedávam pozor a tam zabijú. No, pomená to. Na, pozeraj sa, koľko života máme. Teraz to bude trošku iná, chlapci. Teraz to bude iná. Plné náboje, životy máme tiež dosť dobré. Iba že som stále slepý. Počkaj, nabijeme. A teraz pozriem ten kontrmelec. A do hlavy, bum! Ne, medzi nohy mu dám, pozeraj sa. A ďalší ide, no ty ani nechoď, chlapče. Teraz dáme pozor. 70 života, počkaj. Kontrmelec. A podoň ho, no. No, bože! 50 života, je tam ešte. Žije ešte. Ešte stále nevidím ho. Tu je! Ne! What the fuck, toto neznášam. Presne to sa mi stáva v CSGO. Ja pálim, nič. On pálí a zemrem. Vy čo tu robíte? Kam si ja išli? Ty kam zdrháš? Chlapče. A ty kam zdrháš pred ním? Čo sa bojíš? Však doma stačí párkrát udreť. A ty čo nás chváliš, že sme nezmátili? Kam ideme to? Čo máme? Vy ste nejaký pomilený. Ešte mu daj. Ešte mu naťahni. Čo zdrháš? No dobre, paráda. Paráda, Pauli, ja idem na to. Tentokrát, počkaj, už si normálne kolečkom sprehodím. Pozrite, kolečkom. Čo je? Ty radšej zdrhaj, ešte to bude strieľať. Tu sa ešte bude strieľať dneska. Dneska to tu rozstrieľame. No počkaj, ideme teraz pro gameplay dať. Doteraz som bojil, ale chujoviny som robil. Teraz je pro gameplay, pozrite sa. Čo? Čo? Tak toto už... To ma posera. Takže ja musím najprv počkať, kým on vydá si zbraň. Dobre, a ideme na to. Počkaj. Bum! Jaže, po Pauli poďme strieľať. Dobre. Teraz už sa... Nabijeme si. Pekne sa nabijeme. Počkaj, a ideme na to. Čo je, hej? Bum! Zemri, prosím ťa, už... Čo robíš, kotrmelce? Tu nezmi nahodine telesnej výchovy, chlapče. Tu sa strieľa! Počkaj, ne. Ojoj. Zabij ho, ty Pauli! Ja už nemám náboje. Tak kurva, kde si? Mám 2 náboje, hej? 7 životov, tak poď, ty Pauli. Poď za ním, ty, ja nemôžem. Kotrmelec, no, poď tam, ty. Kde si? Bože, ty si... Tam choď! Tak to nedám. Ja mám 2 náboje. Počkaj. No, poď tam. Tam máš. Tam je. Pauli, prosím ťa, máš... Čo je to na... Ten pocit, keď ja CSGO a v tvojom týme sú sami kripli. Tak ja nepoznám. Tam choď. No, tam strieľaj, pozeraj sa. Ja ti to ukážem. To je retard. Ja to nedohrám dneska. Okej. 90 životov, hej? Kde máš tú ruku? Ty si kripel? Kam strieľaš? Ideme po nich, mám 90 životov.
Prečo páliš úplne iným, jak ti kážem? To je kúzelník toto nejaký. Bum. Dobre, ďalší. Ten pálí to úplne flákač. To je úplný flákač. Bum, po ešte. Ne. Koľko to nabíja? 16 nábojov. Toto už musíme dať. 85 života. 85 života, chápeš to? Nabí si. Poď, ešte mu daj. Kam zdrhol? 9 nábojov. No, bože môj! Zabij ho už aj ty, Pauli! No konečne. 5 nábojov. Či 2? Či koľko, neviem, ale idem po ňom. Nemám náboj. Mám ešte 2. Last one. Last two. No zabij ho! Retard! No, prosím, Pauli. Do ňo, no. Tohle bude masakr. Čo si? Počkaj. Ty zmrt! Dobre. Áno, Magnum. Áno. 24 nábojov ten toho mal. Fakt, teraz ma nezabíjaj. Mám Magnum. Nabij si. Toto už nemôžeme dosrať. Bum! Ešte mu daj! Zmrdov jednému hnusnému. Nabij si. S touto Magnumkou mi to vôbec nejde. No! Pozor, Brenner mŕtvoli. Čo máš? Gold Detective špeciál? Nič. Dáme si špeciál. Gold Detective špeciál, či Gold špeciál, čo to je. A tu sú ďalší, hej? Konec? O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti z kuleč. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Kože zhadzujem ja! Ty si had! Na to, to nechaj mne, ideme tam! Tu sa žiadne kože zhadzovať nebudú! To robia mafiáni! Nasadáme a ideme! Štartuj tú sračku! Čo je, nemám benzín? Už je ďaleko! Makaj, však naplno! Uhni! Bože, tu sa naháňa! Makáme! Vyťahne zbraň máme. Ježiš, to nemôžem takto robiť? Polícia ide po mne. Môžeme, čo? To sú tí hadi? Sústreť sa. Oni jak rýchlo idú? Pokud tu teraz? Ježiši Kriste! Tak to nemyslíš vážne, to čo je? Je veľmi zle je. Koš preč. A teraz čo? Kde sú? Oni nám ešte zdrhnú, ja nechcem celého znova. Ja keď dropujem celého znova, tak ja to nemyslím vážne, ne. Nič také. Ideme takto skrátko pekne. Áno. Konečne skrátkou. Ste spokojní, dúfam všetci. Že Fipku je skrátkou. Kde sú tí? Už nejdu pras policajti ani. Kde ste? Jaké pomalé auto mám zrazu? Čo mám defekt alebo čo? Makaj. Toto musíme dať, toto nemôžem zostrať. To už nemôžeme dostať, máš 14 životov. Či on má 14, 20, to je dosť zlé. No, pome. Ježiš, ja som kripel. Ja som taký kripel. Poškození už majú skoro na nule. Makaj. To nemôžeme teraz zlomiť. Makaj, prosím, no. Už sme tu, nie? Kde sme? Tu nie, bože môj. Mňa porazí z tejto hry. Ty vole. Toto je retardované. Tu je nejaký gejzír, originál. Padaj preč. Padaj tam, kde sú. Kam išli zase? Ideme za nimi, to nebude takto. Makáme. Kamil išiel. Tu je skrátka ďalšia. No, makám. Toto nebude takto, mi nezdrhneš. Pivko, mi nezdrhneš.
Oni nějaké zkrátky dávají, jak páni. Co jste zemřeli? Co jste zemřeli, chlapci? Co je, počkej, teraz jsem dostřílel ještě, hej? Teraz pojďme čelný súboj, a kedysi chodili rytieri. Otočíme se, počkej. Rytierský súboj dáme teraz. Připrav se. Já si dám oné, magnum. A ideme do nich. Pauli, ideme! Či to nefunguje? Ne, nič nevyšlo, teraz máme 0 nábojov. Koľko jich máme, čo máme s nimi spravit to? Čo máme spravit ještě? Si vystúpiť? Jako můžeme si aj vystúpiť, kudy nevystup si. Vystúpime si. Máme, zabráme zbraně vůbec? Máme ještě, detektíva špeciál. Nějak se ti dymí z motora, chlapče. Mal by si zase do servisu, čo tu? Běž a doraž ho! Fú, som sa zlakol. Co pak je tě líto? Takových parkantů tě líto být nesmí. Je sice bezbraný, ale při první příležitosti by tě vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Aha. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Oha, to čo je, to čo je, to čo je? Zvykej si kněz. Už chápem, na čo si mal zvykať. Presne na to zabíjať ľudí, no pekne. Dobre ľudia, ďalšiu misiu zdáme až v ďalšom parte, pretože už to je celkom dosť dlhé, by som povedal. Takže ďalšie parte, keď o týždeň snať. A ak sa vám páčila, keď bude zráčka, ja som si to užil, bola strílačka konečne. A aj keď... Fívku, keď ma strílá, tak to tak aj vyzerá. A nakonec nejako vyšlo. Takže ja som rád. Majte pekne, ľudia, sa vidím. Zima tak svrbá uši po tých sluchátkach. Ježiši. F9.